Ahoj lásky. Tak máme tady poslední vzkaz a jak už víte, každý 21-denní turnus se uzavírá těma denníma vzkazama, pravidelnýma, které se obnovují, na sebe navazují a buildují v nás, vytvářejí v nás tu energii, pro kterou jsme se rozhodli, jo, protože tady víme, že vlastně to rozhodnutí a ta definitivnost toho záměru je tady právě možná si nejenom jako vyzkoušet, ale i osahat na konci opravdu vyloženě. A opět připomínám, že na další měsíc minimálně doporučuji třeba každý den nebo aspoň obden si znova procházet ty vzkazy s tím, že tak, jak ta energie se rozprostírá do toho vašeho života, do toho našeho života, tak se vlastně realizuje a víc vědomí v tom našem životě. A s každým novým vědomím, to je, kdy si vzpomeneme, jak je důležitý přistupovat sám k sobě v tom, a ty mě znáš, nebo jo, ty ho znáš. Ne. Každý den jsme jiné, každý den je ten člověk jiný a z toho pohledu našeho vědomí my máme možnost vidět toho druhého jinak. Proto je tak důležitý i s každým dnem, kterým máme nové vědomí, se třeba podívat do toho repertoáru znova, vytáhnout si, i když se třeba stane situace, kdy se něco takzvaně děje nebo něco přichází, a ty si řekneš, tyjo, kde to bylo, kde jsem to slyšela? A řekneš, dobře, udělám to jako, chytnu si jakýkoliv vzkaz a vyndám si z toho, co teď potřebuju. A protože ta bedlivost na tu energii, kterou potřebuju vyřešit, je tak intenzivní, že vždycky cokoliv vybereš, tak ti přitáhne odpověď. A na závěr jsem pro vás, moje milované, vytvořila meditační modlitbu, tedy slova, která jsem sestavila, vedena vypracovanou společnou energií. A připravila jsem je v takovém sledu, jakém ke mně přicházeli. Děkuji i tarotu. Vám. A tato modlitba, tedy slova naplněná mým vlastním životem této cesty, jsou tyto. Já vidím napříč všem nástrahám ega, kam jdu a co je má vize. Pomalu, krok za krokem, sladěna ve své mysli, mluvě. A konání. Zapouštím kořeny hluboko pro svou stabilitu, jež vyživují prožitky mého božství. A ty mi dávají stabilitu, pevnost, víru a důvěru. Rezolutnost, schopnost rozhodování, jasného rozhodování a život v ideálu ženy, který toužím žít. Tím si simultánně dovoluji projevit se jako andělská, možná i bláznivá, a tím, že cítím svou poctivost vůči sobě,
Dovoluji si své prožitky používat hrdě žensky a velice rychle propouštět emoce, které každá zdravá žena jako řeka, jež plyne, potřebuje umět odpouštět. Nechávat sebou procházet. Stojím si tak pevně ve své mysli. Právě z toho důvodu, že umím propouštět. A nechat na sebe působit ty emoce, které se splynou s naší myslí a stanou se pocity. Stojím si tak pevně ve své mysli, vedena ostrozrakem k tomu, co je pro mě dobré, vhodné, prospěšné, lepší, než pro mě bylo včera, důstojné, v souladu s vesmírnými zákony, neboť znám zákon kompenzace a vím, co sázím po čase i sklízím, někdy i hned. Znám tento zákon. A ctím svoji schopnost a sílu jej následovat. Vyživuji se vším, co pro mě znamená vnitřní vítězství. Tedy cítím, že svým konáním, myšlení a mluvou prožívám vnitřní mír a radost. To je pro mě směrodatné. Tím se orientuji, že jdu po božích zákonech, po spirále nahoru. V momentech, kdy cítím nerozhodnost, žádám o jasné vedení. V momentech, kdy cítím zmatek, žádám o jasnost. Symboly, pomoc. Možná se zavřenýma očima, možná upírám zraky tam, kde bych mohla najít nějaký vizuální či jakýkoliv symbol pro mé vedení. V momentech, kdy cítím nízké emoce, žádám o možnost je bezpečně rozpustit. A když se mi to i hned nedaří, uvnitř požádám o zákon odpuštění a zároveň žádám o další šanci, ať mám možnost to pod kolikáté bude potřeba udělat lépe. Já, dáš své jméno, já Eva, žiju ženu femme fatale pro sebe a tím pro celý svět. Děkuji.